Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní zprávy SVB Praha. Věc znásilnění Gabriely Kudové. Co? V Samošce jsou zloději. Zloději? A sakra, křikni na ně. Šš, to mi utečo. No a? Já bych je chtěla chytit. Jsi zbláznila, veme tě rukou po hlavě a na kom si co vemeš? Skoč pro chlapi do hospody. Ani ne, ne. Kam jdeš? Tam nejdeš ty. Boženo. Boženo, a tě to ani nenapadne, aby si...
jsou tam a jsou dva. Vyzveme je, aby se vzdali. Vzdejte se! Víme o tom, že tam jste! Udělejte to po dobrým! Pojďte se dohodnout, klučinové. Já tady nechám, co jsem si nabral, a vy mě necháte v klidu odejít. Nic takovýho! Ani hnout! Nebojte se, on nevystřelí! Tak poslouchej, Kuliferdo. Ono by stačilo, abych vám nadělal díry do těch vašich autáků, co tady stojí. A budete mít starosti plnou prkénici. Tak hošové, já teď vypochoduju a vy mě necháte na pokoji. A já půjdu až tamhle na konec té vaší návsi a nikdo se ani nehne. Jinak tady bude ran jako o božím těle. Já jdu. Co ho nenecháte takhle odejít? Herbot! To byla šlupka. Návštěvy jsou až odpoledne. Já taky, paninko, nejdu na návštěvu. Ale návštěvy si musí říct na dveri. Z mozku tu byl, ale ne tak hrozný. Něco stumila čepice a ta jeho lebka taky dost vydrží. Klidně s ním můžete mluvit. Když se bude vymlouvat, že nemůže odpovídat? To určitě nebude. Baví tady celý personál od rána do večera. Já tak, že myslíte, že si ho můžeme odvést k nám? Ještě se na něho podíváme, ale myslím, že to půjde. Stejně pro něho nemáme samostatný pokoj. A když jsem viděl, že ta káča, kterou jsem 6 hodin otvíral, je nadspaná lózama dárkový lotérie, jsem si na místě ze žalu otevřel flašku. Ráno mě tam našli úřednice, jak si zpívám, jabloňovou a... Dobrý jítrový spolek. Já vás zdravím srdečně, pane. Poručík Krejcárek. Uděláme si předběžný výslech. Prosím. Kořán, jméno mé. Co byste potřeboval, pane poručíku? Prosím, račte. Nemohli bychom se někam přesunout, kdyby jsme byli sami.
Převezem ho na ambulanci, tam teď nikdo není. Klid, klid, klid. Nic se nebojte, chlapci rybolovci. Já vám to potom budu všecko dopodrobna povítat. Tyhle špitálový blafy mi moc nejedou. Dal bych si jeden vypečený rohlík, má lásko. Prr. No, ještě jeden tady pro pana poručíka. Pro mě ne. Jen si vemte, bez tak jste snídaně odbyl. Kvůli vám. A čau, ty. Já jsem si vás chtěl takhle naklonit. Au! Pardon. Děkuju. No a jsem vám k službám, pane poručíku. Stejně v takovém mladém věku a poručík, to koukám. No, tak začneme, jo? Prosím. Tak celý jméno. To je smutný, že vy mladý už mě neznáte. To by se mi před takovýma 10-15 letama nestalo. Josef Kořán. Datum narození? 1920. Adresa? Na Zatlance 8. Trestaný? Zajisté. Kolikrát a za co? To nevím. Vy nevíte za co? No tak za co to vím. Bohatý jim bral, chudej jim dával. Aha. Kolikrát? Tak 16. Napište 20krát. To říkáte vážně? No já mluvím pořád vážně. Já jsem v podstatě velice vážný člověk. Jak se jmenuje váš společník? Já jsem byl sám. Ale jděte, komu to chcete namluvit? No ne, já pracuji vždycky sám. Já jsem v 35. úplně sám udělal celou kampeličku Bechy. Já vám přivedu nejméně 10 svědků, který vám dosvědčí, že jste byli dva. Jo? A tak dobře. Já jsem chtěl tomu sirotkovi trošku pomoct. Venca Bartu. Václav Barta. Rok narození. Ha, je zajíc. Je mladík, ten se narodil v 25. Já se pamatuju, jak jsme na Borech slavili jeho 50. Čili to je 10 let? No, vidíte, jak to utíká, víte? No, bydliště. Na Zatlance, myslíte Vencovo? Jo. No tak to já nevím, to my jsme se naposled potkali na nádraží v Měchovicích. A tak jsme si řekli, že bychom si mohli trošičku přilepšit důchod. A na to jste si vzal bouchačku? Takže byste o tom starožitném kousku mluvil jako o zbrani. Když jsi z toho střílelo, tak to zbraň byla? Tady to je stará maďarská fromérka. Za tu Vencovi jednou v muzeu nabízeli, já nevím kolik, moc. Neboli ta byla jeho, nikoli vaše? Jo, on jí, počkejte, v 45. jí sehnal v Žilině za flašku slivovice. A nikdy neodevzdal a vy teď použil? Ať víte, že jsem střílel do vzduchu. A jemu patřilo všechno to nářadí? Bohužel. Jsou krásný kousky, víte? No, takže nic z toho nebylo vaše. Ach, já bych se zmohl na takový nádobíčko. Tomu jste mi zabavili loni, no tak jsem si říkal, no tak to už nemá cenu něco skánět jinýho teď, ne? Vše po sezóně. Neboli to bylo Bartovo? No, jestli to ovšem neměl vypučený. Tak to už si zjistíme. No o tom nepochybuji. Co je, končíte? Nebojte se. Ještě se uvidíme. Bude mít. Pane poručíku, promiňte, je to až žinantní. Neměl byste pro mě jedno cigáro na revanč? Neměl, já nekouřím. Máte smůlu. Poručík od policie a nekouří. Kam ten svět spije je? Hotovo, Libore? Ještě ne. No jak to, že? Jak to, že ne? Lidi ti chytnou pachatele přímo na místě činu i s bouchačkou a s nádobíčkem. A tobě to nestačí k jeho usvědčení? Ale stačí jen, že oni byli dva, víš. No tak to snad není takový problém dostat z toho prvního jméno toho druhýho. Problém to není, jen že já toho jmenovanýho nemůžu jaksi najít. Já musím vyžrat ty nejpitomnější případy. Pochu,
To si nevybereš. Já jsem za 48 hodin nebyl schopný přijít ani na to, kde ten starý kasér vlastně bydlí. Po koho jde? O nějaký Josef Kořán. Prosím tě, Kořán je ještě naživu? Ten je tak naživu, že včera s komplicema v Černošicích malém udělal samoobsluhu, ještě střílel po lidech. Kořán, že by měl bouchačko, že by střílel po lidech? Co se ho tak zastáváš? Já se ho nezastávám, ale to není jeho způsob. No, zatloukat a kalit vodu, to je jeho způsob. To jo. No, to ovládá lidsky mistrovsky. No, teď to ten mistránek zkouší na mě. Jenže mu to z čerstva zatrhnu, mě za fusek litát nebude, víš. Já tě zdravím srdečně, chlapče. My jsme se naposled viděli v Ruzíni, viď? V Ruzíni, babičku. V Ruzíni. Kde jsou ty časy? Ale krásko, jak se daří Fešando. Ještě máš toho steklouna. Ten si tě nezaslouží. Pane Kořán. Ne, já jsem mu vždycky říkal vykořisťovat. Pane poručíku! Aj, Kořán, vy jste nám tu scházel. Víte, pamatujete se na toho zlatníka v Pečkách? Ten měl nahráváno, co? Já vás zdravím srdečně, pane kapitáne. Ale já nejsem kapitán. Jak je to možný? A stejně to je kariéra, víte? To kožešnictví, to jste se mnou zkoulel, jsem byl na lopatkách 1-2. No vidíte, tak teď pomůžete tady poručíku Krejcárkovi, že jo, už ze staré známosti. Udělám, co bude v mých silách, pane náčelníku. Tak, to rád slyším. Prosím. Já vás zdravím srdečně, pánové. Ale nazdárek, fotříku. Tak vy máte na triku tu samoobsluhu? Jo, zašel jsem si tam pro flaštičku na vánoční punč. Aha, a oni měli zrovna zavříno, co? Přesně tak, to víte, člověk už se nechce vracet, že? Necháš nás chvilku pracovat. Ale mi se ten dělek líbí, nechceš mi nechat. Já myslel, že máš svý práce dost. Prosím, posaďte se. Děkuji. Začneme. Mám nápad. Jaký zase? V těch mých šatech, co jsem měl na tom nákupu, byly takový nejmín 200, nemohl by tamhle mladý zaskočit naproti pro teplou sekanou a takový, řekněme, 2-3 piva. Já bych vám klidně zašel. Někam! Tady jsme u výslechu a ne na nějaký žranici. Pardon, pane, já jsem vám chtěl ulehčit vaši těžkou a zodpovědnou práci. To nejvíc ulehčíte tím, když budete pravdivě odpovídat na moje otázky. To bylo a je mou největší snahou, pane. Opravdu to jsem si nevšiml. Tak začneme. Tak mi ještě jednou povězte, kdy a kde jste se sešel s Václavem Bártou, abyste se s ním domluvil na vykradení té samoobsluhy. S Vencou? Jo. To bylo takhle o Velikonocích. Letos o Velikonocích? Samozřejmě, že letos. Tak letos o Velikonocích jste se s panem Bártou mohl sejít jedině u jeho hrobu, protože on už je 4 roky po smrti. Dejte pokoj, co to povídáte. Tak Venca je napravdě boží. To nevím, na čem je, ale rád bych se dozvěděl, s kým jste tu samoobsluhu dělal. Takovej hodnej kluk, co byl. Na myšlení byl taky trošku jednoduchý, no ale pracant to byl k pohledání, ten když se zakouzl v okeně mříže. To pořád vyprávíte o tom Bártovi. No a o kom jiným? Ne, že mě by spíš zajímal ten váš společník. Jak se jmenoval? No vidíte, teď se chlubím, jak mi to myslí. Teď jsem v koncích. Prosím vás, jenom mi neříkejte, že si nemůžete vzpomenout, jak se jmenoval. To mi prosím vás, pane Kořán, neříkejte. No ne, že to byl Venca, to vím určitě. A když to nebyl Bárta, a vy to víte určitě, že to nebyl on. To vím naprosto určitě, buďte besová. No tak počkejte, oni ty vaše kartotéky také nejsou bez chyby, víte? Například předloni na veletrhu Liberci mě chytili. Já jsem se jim slušně představil a oni na mě zhle, že prej mají zjištěný, že jsem ve výkonu trestu takový řeči. No co byste tomu řekl? Já bych vám a já bych se vrátil k tomu komplicovi, takže to je Václav, to víte na beton, jo? Jo, pane poručíku, to vím naprosto bezpečně, protože já mu vždycky říkal Venco sem, Venco tam a Venco, no s tímhle páčidlem budeš rušit sousedy ze spaní. No tak Venco, měj ohled na lidi, Venco. Tak tedy Václav, a jak dál? Dla bola. Počkejte, Krnán? Fajrajzla? Krejcárek. Krejcárek jsem já. No, pardon, to jsem nechal. Promiň.
Pane Kořáne, já vás varuju. Co jsem provedl? S tím vaším společníkem to nejsou žádný hračky. Jestli vy nám ho neřeknete, tak to prokurátor může hodit celý na vás. Od úmyslu až po tu bouchačku. A to byste se ve vašem věku z kriminálu taky nemuseli vyhrabat. Pane poručíku, já jsem si toho vědom. Já se vina snažím si vzpomenout. Tak já se vás teď zeptám na něco, na co si snad vzpomínat nebudete muset. Co to bude? Kde pak vy teď, pane Kořáne, bydlíte? To už jsem vám přece řekl na Zaflance 8. Já jsem se vás neptal na to, kde jste policejně hlášený, ale na to, kde opravdu přespáváte. Na Zaflance 8 bydlí vaše dcera a ta mi řekla, že máte nějakou družku už přes rok. Kdo pak to je? Pane poručíku, musíme tu osobu do toho zatahovat. Podívejte se, to je taková hodná, spořádaná paní. A vy byste mi ji tak vyplašili, že už bych se k ní nikdy nemohl vrátit. Ona o vaší minulosti nic neví. Jak by mohla? Jenže já tu její adresu stejně potřebuju. Upřímnost za upřímnost, pane poručíku. Já vám ji nikdy neřeknu. Tak si zjistím jinak. O tom silně pochybuji. No, uvidíme. No, to budu potřebovat tak na nejvíc 2 dny. Pardon. Policajti vždycky bývali veliký chlubílkové, že? Kasaři ještě větší. A promiňte, já přicházím nevhod. Pane kapitán. No. Pane kapitáne, řekněte mu, jaká já jsem býval třída. Ten sklad tabákový režie, o kterým se říkalo, že je nedobytnej, jsem rozlouz ke komerunku, pamatujete se? Pamatuju, pamatuju. Jenže do té samoobsluhy jste se dobejvali tak, že jste vzbudili celou dědinu. No, nebo ten národní výbor, jak jsem vybral všechny potravinové lísky, to byl šupec. Pamatujete se na to? Pamatuju. A tady na vás šla celá hospoda a vy jste je neslyšeli, až byli u vás. No, nebo ten vagón s vlněnýma látkama pro Anglii. Tam jsme si zajeli na nákladový nádraží za plnýho provozu s nákladňákem. Pamatujete se? No, tak to už nebylo tak dobrý, Kořáne. Tenkrát jsme vás drapli, ještě než jste to složili. No jo, no. Tak vagóny taky nikdy nebyla moje specialita, že? A samoobsluhu, jak koukám, tak je. A taky už nejste žádný mladík, že jo? Posaďte se. Někdo vás zlákal, pak vám utek a nechal vás tam. Kdo pak to byl? Já si vzpomenu. Vy někoho kryjete, Kořáne? To nedělejte. Ne, já říkám, že si vzpomenu. To bych vám vřele doporučoval. Že někoho kraje, to považuji za jistý. Ale proč? Proč to dělá? To je na pováženou. Tak nějaký důvod mít musí. Třeba je to jenom pocit falešné solidarity, to se u těchto starých kasařů dost nosilo. To už tý samozřejmě kryl toho druhého tak dlouho, že na to sám zařval. Já mu to vysvětluju. Po dobrým, po zlým. Víš, kolikrát byl trestán? No, moc krát. 32krát. No nazdar. Tak takového chlapa ničím nezastrašíš. S tím se můžeš jenom domluvit. Ale jak? On říká, že ta jeho družka nic neví. Vůbec nic. Ani o jeho minulost. Ním to už vůbec ne. No možný to je. Ty ale stejně musíš najít. Protože to je zatím jediný člověk, který nás k tomu jeho společníkovi, k tomu údajnému Václavovi může dovést. Táta zase zlobí? On tak trochu zlobí, trochu si z nás dělá legraci. Pak on byl lidský číslo. Ale tentokrát vím, že se zařek, že v životě do něčeho nepůjde. Nepůjdem na chvilku dovnitř. No prosím, nečte. Kam a podešme malýho.
Jo. Můžete spát. Máhla. Co byste potřeboval? Ale potřeboval bych najít do paní, u který bydlel. Ale já ji neznám. Vy jste ji v životě neviděla. Já jsem ani dlouhou dobu nevěděla, že existuje. Ale přece jste mu tam posílala důchod a nějaký obsílky, ne? Ne, proto si chodil sem. A co vám o ní řekl? Nic. A jak jste přišla na to, že vůbec existuje? No, prostě jednou přišel a měl na sobě vypranou a vyželenou košeli a čistě dnes si přivezl šaty. Tak jste na něho hodila, co? Ne, to ne. Ale jenom jsme se mu smáli a on se nebránil, protože jste byla pravda. Ale přivez vám to paní, to ne. To ne. A on měl víc takových známostí. Máta. Ten udělal kasu, ještě si z protějšího baráku stačil narazit žensko. Prosím vás, mohl bych si prohlídnout jeho pokoj? No, prosím, načte. Jo, ale upozorňuji, že nemám povolení pro více. Nebuďte takovej puntě. Našel jste něco? To jsou ty šaty, které si přines čistiny, co? Jo. Ještě jsme se mu smáli, že ho ta paninka rekvartírovala. Já bych si s dovolením vzal tenhle ten lístek. Pro mě za. Děkuju. Vypadá to pro tátu moc zle. Nevím, jestli nenajdem toho komplice, tak je to dost špatný. Tak na to on už je zvyklý, ale myslím si, že tentokrát se mu do toho locha moc chtít nebude. Jak to tentokrát? No kvůli tý panince. Tam to bylo nějak navážno. Jo. To jde o nějakou reklamaci? Ne, to ne, já jenom jestli byste si nevzpomněla. Na co? Na toho pána. Na toho pana Kořána. Jo, já vám pomůžu, jemu tak přes 60, takový milej dvorný. No to byl ten, co říkal, dámy, já vás zdravím srdečně. Přesně tak, a teď bych potřeboval, abyste si vzpomněli, jestli jsem nechodil už předtím s nějakýma kabátama nebo šatama dámskýma. To chodil. A nebyly to šaty nebo kabát, který jsem už předtím přinesla nějaká paní? A která? No to jak jsme jí zvrzli ten umělej olivovej semiš, ne? Melicharová. Jo, adresu, prosím vás ještě. No, moment, tak to bude v reklamacích. Melicharová. Gabriela. Ulice Klipám 27. Klipám 27. Dámy, já vám děkuji srdečně. Dobrý den, paní Melicharová. Přejete si? Potřeboval bych s váma mluvit. Oč jde?
Znáte pana Kořána? Kořána? Myslím Josefa Kořána. No, jak bych ho neznala. Taky si myslím. A nepostrádáte ho? Proč bych ho měla postrádat? No ne, takže rok s ním žijete a najednou na týden z ničeho nic zmizel, tak je to divný, ne? Ale já jsem s ním rok nežila. Jak to, že ne? Kdy tady bydlel? No to ano, ale nežila jsem s ním tak, jak si myslíte. Já si nic nemyslím. Můj muž byl vedoucí finančního odboru. Po jeho smrti jsem byla dlouho sama. Domek potřeboval údržbu, tak jsem svolila, aby mi tady pan Kořán vypomáhal. Přitom tady bydlel? No, přitom tady bydlel. Ale to pořád nevysvětluje, jak to, že když na týden z ničeho nic zmizel, že jste ho nehledala? No, to nebylo z ničeho nic. No jak to? Vy jste věděla, kde je? No to ne, ale doslechla jsem se něco o jeho minulosti. Co? Že někde něco ukradl. Od koho? Od jedné paní. Tedy od jejího švagra. On s tím měl jako soudní znalec něco společného. No, co jste dělala potom, když jste se to dozvěděl? Udeřila jsem na něj a on se přiznal. A pak? A pak jsem mu řekla, že tady nemůže být. Vy jste ho odsud vážně vyhodila? No, to přece o moji pověst. Můj muž byl vedoucí finančního odboru. Já vím, to už jste říkala. Mohl bych se podívat na jeho věci. Nějaké věci? No, má tady nějaký své věci. Nebo si je odstěhoval? Samozřejmě, že si je odstěhoval. A nevíte kam? No, to nevím. Přijel s nějakým svým kumpánem, starým autem a všecko to odvezli. No, mohla byste mi ho popsat? No, byl mladší než Pepa, teda pan Kořán. No, ale vypadal stejně podezřele. A nevíte, jak mu říkal? No, to nevím. Já jsem dávala spíš pozor, aby se mi něco nestratilo. To se mi nějak nezdá. Ona ho vykvartírovala a on na ní nedá dopustit. No, vypadá to tak, on je takovej grant. To není grant, to je blb. Leda, že ho ta paní vystěhovala, ale on o tom ještě neví. Jak to neví? Ona říká, že pro něj přijel nějaký komplic s dodávkou a že do ní naložili všechny jeho věci. Já jsem Rodolfovi rozuměl, jako že ta ženská si všecko vymyslela. No, to teda nevím. A co ona je zač? Vdova po vedoucím finančního odboru. Vy si vážně myslíte, že ona ho vyexpedovala a on o tom nemá tušení? No, tak se ona to zeptej. To taky udělám. No opatrně. No, znáš Libora, ten mu to vrazí mezi oči dřív, než se posaděj. Můžeš mi říct, kde jsem v poslední době šla do porcelánu? Ty? Nic si z toho nedělej, Libore. Já vím, že si tady všichni myslíte, že na hodinářskou práci je tady jenom někdo. Tak to jsi nemusel, Kamile. Hergot, my jsme někdy útlocitní. A to je dobře nebo špatně? To jde po ručíku, přijela vozidlo.
Pojďte. Vypačte. Čau. Jdeme. Zdravím srdečně, pane. Posaďte se. Děkuji vám. Dobrý den. Dobrý den. Tak o čem pak si dneska budeme povídat? Já vás nebudu rušit. Prosím. Jiříčku, prosím tě, pohlídej mi na chvilku pana Kořána. Ale já přece... Já se hned vrátím. Je tam náčelník? Je, ale nemá čas. Já s ním musím hodně mluvit. Břeťo, promiň, prosím. Libora, nezlob se, teď musí starý Kořán počkat. Břeťo, prosím tě, já chci navrhnout vyšetřovateli jeho propuštění. Cože? No, já jsem nad tím přemýšlel nahoru dolů a přišel jsem na to, že když ho propustíme, tak on nás přivede na stopu toho svého společníka, rozumím? Ty a co ta vdova potom finančnímu úředníkovi? Tam byly ty největší rozpory. No to s tím úzce souvisí. Tak dáš příkaz k jeho propuštění. Libora, máš to všechno pořádně promyšlený. To je hodinářská práce. No tak jo, no. Prosím tě, ale kdyby se něco dělo, tak mě toho nedáš. No Břeťo, přece. Děkuji. Tak jsem vám to vyjednal, pane Kořáne. A co jako? No, že vás pustíme na svobodu. Cože? No samozřejmě jen do té doby, než bude soud. No jo, no, to chápu, no. Stejně to je krásný, že? Na co tak najednou? No, co tak najednou? No, máme čas zabývat se jednou nabouranou prodejnou. A potom vy nám toho svýho komplice stejně neprozradíte, kde ta vaše paninka bydlí. Taky ne, i když o tu tady nejde, že jo? No, vůbec ne. No. Takže to uzavřeme, pošleme prokuratuře, Šmitec. Fajn. No a to kafe si můžu ještě dopít? Ale jo, to jo. Prima. Tady mám příkaz prokurátora k jeho propuštění. Mm-hmm. Musel bych o vás vědět hodinu, kdy tu mříž odemknete. No to si řekni, že to potřebuješ. No asi tak přesně ve tři. Dobrá, ve tři ho vyexpedujeme. A proč ve tři? Do tři tu sledovačku nezorganizujeme. Já ho taky nechci sledovat. Na to je Kořán příliš zkušený, aby poznal, že ho sledujeme, ne? No takže co? Já bych na něj počkal naproti u týma Richardovi. A co když tam nepřijde? Co když půjde rovnou za tím svým komplicem? Melikarovi přijde určitě. A proč určitě? No protože za prvé ho to tam srdečně přitahuje a za druhé si je jistý, že o té panince nevíme.
Já tě zdravím, srdečně, Gabinko. Gabinko. Co tady děláš? Pustili mě z vazby domů, tak utíkám za tebou. A tohle je pro tebe. Jaký domů? Od kdy seš tady doma? No tak se nezvol. Vždyť se to moc nestalo. Neopovaž se na mě sáhnout. Napřed mi pověsí na krk policajta a pak si přijde jakoby nic. Ale Gabinko, o tobě a o tomhle domečku vešky vůbec nevěděj. No mi povídej. Včera mě tady jeden zpovídal. Ne. Tak on to opravdu našel? A ode mě to nemá, to ti přísahám. Na tvoje přísahy já tak dám. Dej mi klíče a s Bohem. Gabinko, bude to? A na co je potřebuješ? No tady pro pana Klapáče je potřebuji. Pro pana Klapáče? A je od něho pokoj. Měla jsi mu dát ty jeho hadry. To máš pravdu. Zapomněl jsi stavit tohle. Nestůjte tady, nekoukejte, zavolejte záchranku. Co je? Je ten starý kasař vlez pod tramvaj. Mrtvej? Jo. Ta vdova po vedoucím finančního odboru ho vyhodila. On to neunes. Já ho neměl s tým asi pouštět. Ale to si přece nemůžeš dávat za vinu. Já tu ženskou zmáknu. A čím chceš začít? Tím, že ji neřeknu, že kořán je po smrti. Thank you.
Hledáte někoho? To je vaše zbytečná starost. Dobrý den, paní Malicherová. Dobrý den. Můžu jít dál? Prosím. Nástupce trůnu. Dneska se vás nejdu na nic vyptávat, já si jdu jenom pro věci. Pro jaké věci? Pro Kořánovy věci. On tady žádné věci nemá. Jak to? Mě včera říkal, že tady má nějaký šatstvo. On už je zase u vás? Zase. Se dá očekat. Proč jste mi to nedala minule? Já jsem vůbec nevěděla, že tady ještě těch pár hadrů má. Jinak tu nemá nic? Ne. To je tátovo všecko. On nic víc neměl? Ne. To paní říkala, že ho někdo stěhoval s dodávkou. Co by stěhoval? Takže nic neschází. Pokud můžu posoudit, tak nic. Snad jen čepice. Čepice to měl na hlavě. Já myslím tu druhou. Tak to mi teda nedal. Já si na to vzpomínám proto, že jsi pro ní docela nedávno zvlášť přišel. Opravdu? A proč? Řekl, že ji potřebuje a šel. Můžeš mi říct, na co potřebuje kasař, když jde udělat samoobsluhu dvě čepice? Snad pro svýho společníka. Ten tam měl na hlavě taky čepici? Měl, ale stejně tomu nerozumím, na co schání pro svýho komplice čepici. Na co? To je celý pěkná ptákovina. Každý muž přece má čepici nebo klobouk, nebo v zimě v létě chodí prostovlasej. Kdyby mu schránil nějakou škrabošku, to prosím, ale čepici, co je? Vstaň. Cože? Vstaň. Ty jsi na to přišel. Na co? No ty jsi to teď řekl. Co jsem řekl? No, to, že každý mužský má nějakou čepici. No a v tom to je každý mužský. Já ti děkuju. Já ti moc krát děkuju. Denis, ty jsi se snad zbláznil, nebo rozumíte mu? Já myslím, že rozumím. Já taky. Tak pánové, to mě neštvete. To chcete říct, že já jsem tady z vás jedinej tupej jak patrona? No tak mi to, Hergot, řekněte. A nesmíte se tak debilně. Něco ano, něco ne? Tak už to v životě chodí. No, v životě snad. Ale já bych potřeboval, jestli byste si nespomněla, který poslední věci jsem paní Malicherová přinesla. To víte, že vzpomenu. Už je tady mám pěkně dlouho a pořád si pro ně nejde. A co to je? Kabát. Pánskej. Cože? A pánská čepice. No to je nádherné. Už zase. Ještě toho nemáte dost? Vy byste mi, paní Melicharová, měla poděkovat. Nevím za co. Stavil jsem se cestou ve vaší čistírně a vydali mi pro vás kabát. Jaký kabát?
Panský kabát, poznáváte ho, ne? To je po mým muži. Řekněte mi, prosím vás, proč vy teď, po 4 letech od umrtí vašeho manžela, dáváte vyčistit jeho kabát? Chci ho prodat. Komu? To nevím. Třeba ho dáte tady panu Klopáčovi. Třeba. Jemu by nebyl, ale vy byste si ho mohla oblíknout. Já nevím, proč já bych si ho měla oblékat. No nebojte se, zkuste to. Já se nebojím, ale nevím, co vás to napadlo. Mě to nenapadlo jako prvního. No tak zkusíte si ho nebo ne. Pane poručíku. Pane Klapáč, prosím vás, neplejte se do toho. Prosím. Padne jako ulitej. Ještě k tomu máme modní doplněk. Nechcete si zkusit tu čepici? Nechci. Ale víte, co je to zač? Nevím. To je druhá čepice pana Kořána. Dovolíte? A tak se ve tmě samoobsluhy dá snadno zaměnit silueta ženy za siluetu muže, co říkáte? Jste si všecko vymyslel. Co jsem si vymyslel? To, že 13. tohoto měsíce byla v Černošicích udělaná samoobsluha, a vy jste 14. rána odnesla tenhle ten kabát s čepicí do čistírny. Nebo to, že pan Kořán pro vás právě těsně před těma Černošicema scháněl tu čepici? Vidím, že jsem jí chtěl pomstit za pana Klapáče, tak vám toho o mě navykl. Ten nám neřekl vůbec nic. Naopak, ten vás hájil až do poslední chvíle. Při výslechu i při akci samotné. On, který v životě nevzal pistoli do ruky, najednou střílel. Taky by mě zajímalo, jak se k té pistoli vůbec dostal. Půjdeme. Ty taky, pane Klapáč. To tady musím všechno spozamykat, aby se tady s ničím nehnul. Prosím, paní Melicharová, nastupte si. Vás si zavoláme později. Já s tím nemám nic společného. To ona mi řekla, abych ty 3 krabičky zahrabal do záhonu. Myslím, že to byly náboje. Jaká stará maďarská výroba. Tak tohle by starý 32krát vyslaný kasař nebyl nikdy schopný.